koukat už. Radši nedívej, kámo, tady bordel úplně. Si to teď třídím. Wow, Ty ty vole, jsi vás blud. Co si děláš postavil. 6 Inksekem? Kámo, Buď má- ty vole. No ale tady něco bylo. Co? Nevím co, ale něco tam No, zřejmě ty bylo. tvoje knížky tam byly, no. Kámo, slyšel jsem Blade Runner. Lidi, chtěl Ano. bych slavnostně předat něco páje. Pojďte všichni před dům, Cože? Tak to jsem přišel na čas. ale neklikej na nic, je to fakt jako úžasný. Ale Pájo, já- pojď dělej, Červený ovce. pojď Pájo, dělej, před dům teď hned. A nic nedělejte, pokud vám nic neřeknu. Tak jo, Pájo, máš tam čestku, Co, kde? tady. O můj Je bože. tam překvapení, Pájo, pro tebe, jenom pro tebe. O můj bože, co to je? To je... Ale tak však vezmu si věci. Aleši, hoď sem ty XP Ne, bottle. to mi... Ty vole, Pája prank 2 na YouTube.